Takže máme předposledním a úřad je otevřen. Tak jak je to možný? Tak samozřejmě, že naším zájmem je, aby občané nebyli ve svých možnostech kráceni a do poslední chvíle je umožněn přístup na úřad a aby v rámci odmoru bylo zajištěno to, že si občané můžou své záležitosti vyřizovat. A jak byste hodnotil svoje uplynulé období ve třetím roce funkcí? Tak ve třetím roce ve funkci se nám podařila připravit řadu investičních akcí. Z těch nejvýznamnějších je to revitalizace rybníku Srpek, je to zateplení a výměna oken na základní škole. Je to nový hřbitov, mateřská škola na ulici Jungmannově a samozřejmě největší akce, a to je přestavba krytého bazénu na wellness. Toho hřbitova vás ještě zastavím. Je to téma, které je takové ožehavé, protože jsou tam naši předkové. Úprava hřbitova v této chvíli je v jaké fázi? Úprava hřbitova je v takové fázi, že proběhla první část první etapy. V příštím roce se bude pokračovat. Ta první etapa zahrnuje parkoviště, hřbitovní zeď, výstavbu části kolumbária a přípravu cestiček a přípravu na to, aby se ta část, první část hřbitova dala příští roce využívat. A jenom, že se také hovořilo o nějaké pětní nebo obřadní místnosti, ta je zahrnuta do celkových úprav? Samozřejmě počítá se i s tou pětní místností, ale ta není v té první etapě a její výstavba bude limitována množstvím finančních prostředků, které se objeví ve městě. Takže nečekám, že by se to rozhodlo příští rok, ale dá se očekávat, že v příští volebním období bude prostor, aby se tato místnost postavila v další etapě. Potom, co se týče menších akcí, tak to byly dva přechody na ulici Buďárkově a Farského. Nezlobte se, že vám skáču do řeči. U těch školek podařilo se dokončit školku na Jungmannově ulici, která mohou posoudit občané, že skutečně se povedla, ale nemělo by to být všechno. Myslím si, že mateřská škola na ulici Jungmannově se povedla. Jsem rád, že se také podařilo upravit okolí, to znamená zahrada i komunikace a přilehlé prostory, kde vzniklo několik parkovacích míst a jsou tam i nějaké prostory pro hřiště pro malé děti. Ale tím celá záležitost neskončila, protože samozřejmě v Kuřimi se rodí enormní množství dětí. Tak v této činnosti pokračujeme dál a v nedávné době proběhla architektonická soutěž na přístavbu na mateřskou školu na ulici Zborovské. Takže tento úkol pokračuje dál. Říkal jste, že se v Kuřimi rodí enormně mnoho dětí, to znamená, jaké zásluhy na to má úřad? Tak myslím si, že tohle je samostatná činnost občanů města, že úřad se o to nějakým způsobem nepřičinuje, ale já osobně přes ty problémy, které to městu přináší, tak jsem rád, protože pokud se v Kuřimi rodí hodně dětí, tak je vidět, že Kuřim má budoucnost. Která ta akce je pro vás nej? No tak samozřejmě je to logické, ta největší je to wellness. Dá se říci, že po celou dobu mého nástupu do funkce se tato akce připravovala, to znamená něco přes 2 roky. A je také největší, co se týče objemu stavebních prací.
Kolik jste získali dotací na tyto akce? Celkově se letos začalo stavět v celkovém rozsahu asi 200 milionů korun, z toho dotace činí zhruba polovinu, necelých 100 milionů. Ta druhá půlka se kryje z rozpočtu nebo z jakých? Ta druhá půlka se kryje z rozpočtu, protože ty akce budou přecházet i do dalšího roku, jako třeba hlavně to wellness, tak kryje se část z rozpočtu a část se také kryje z úvěru. Já bych se vrátil k revitalizaci Srbku. To je akce, která přichází do druhého roku. A kdy bude dokončena? Tato stavba byla zahájena asi v polovině letošního roku a můžeme se těšit, že na jaře příštího roku bude celé dílo dokončeno. Už se na to těším, protože Kuřimský rybník už si tuto akci zasloužil. Takže v podstatě lze říci, že bude i vyčištěn. Bude samozřejmě vyčištěn, to odbahnění proběhlo v první fázi. Takže bude moci ho v krajním případě využít ke koupání. Tak, je počítáno i s tím, že tam vznikne nějaká menší pláž. Nebude to samozřejmě rybník, který bude využívaný pouze jako rekreační k plavání, ale tato možnost tam samozřejmě bude. A jaké akce připravujete na příští rok? Tak co se týče příštího roku, tak se musí dokončit akce, které byly započaty v letošním roku. Tak začal bych wellnessem, které by mělo být dokončeno koncem září příštího roku. Měl by se, jak jsem zmiňoval, dodělat rybník Srpek. Měla by se dodělat první etapa rozšíření hřbitova. Potom uvažujeme s tím, že bychom udělali i nějaké opatření, co se týče bezpečnosti města, to znamená pokračovat v likvidaci vandalismu, který určitě zužuje všechny lidi v Kuřimi. Byla umístěna kamera, počítáte s rozšířením? Dá se říci, že počítáme, protože ten systém, který jsme nainstalovali v Kuřimi, tak umožňuje napojení až 16 kamer, v současné době máme napojeny 3. Takže další opatření pro bezpečnost? Takže další opatření pro bezpečnost, to se týká hlavně v oblasti dopravy, kdy jsme úspěšně započali budování bezpečných přechodů v Kuřimi. To určitě řada lidí ví, že Kuřim byla oceněna jako nejlepší město v Jihomoravském, mezi obcemi a městy jako nejlepší řešení přechodu. Takže chceme v tomto dále pokračovat. Nyní se dáme na hodnocení kulturnosti, protože zde vedle medových dní, které už se pořádali několikrát, tak zde vznikly i minulé Vánoce vánoční trhy nebo mikulášský jarmark, lépe řečeno. Letos byl podruhé, ale nově vznikly oslavy vína. Je to tak, v letošním roce se podařilo uspořádat první kuřimský svátek vína. Jsem rád, že se tato akce setkala s velkým zájmem veřejnosti a jsme připraveni v této tradici dále pokračovat. Jenomže při slavnostech vína se ukázalo, že to náměstí není až tak moc funkční. Počítáte s tím, že byste upravili i druhou část náměstí 1. května po té letošní opravě na straně před školou? Tohle je trošku složitější otázka, protože, jak jste řekl, náměstí 1. května, ale když se nad tímto názvem zamyslíme, tak ono to v podstatě žádné náměstí není. Jedná se opravdu o park a parkoviště před Albertem. Takže mojí představou je, že pokud se budeme tímto náměstím zabývat, tak opravdu koncepčně a s výhledem pro další využití.